takže se nebudeme otáčet zpátky. Občas zakázaný pinty a zkratky, tak i kámoši a lásky tu po nás zůstanou. Obrázky z mýho života mi natoč radši hned, na videu si je pustím tlačítkem zpět. Začím těme dál, zny nám zůstanou, dokud věříme, že náš směr je správný. Dobře, jo. Jo. 164 po třetí. Rovněž 63, pokud to osobně rekord. Pojď, Terezo. Dobře, Terko. Jo. 167, pokud za 8 rekord. Chyba ho, jo, drží. 170. Dobře, tyjo! Je 68 po druhé. Tak pojďme, Juzi! To nedá. To se někdy tak stává, víte, skám zvyklej na studný stát. Mimo přes překážky, ty, kašlo na odrážky, ty, vidím dálce pásku, ty. Pojď za ní, Rusko, pojď, zrychlej, pojď! Dobré. Výborně, výborně, holky zdolávají. 157, zabojovali. Jo. Výborně. Skvělé, Zuzana Rozipalová. Jo, jo. Dobře, dobře.
špatná. A jo no. Je to tam a opět na dnes. Všem děvčatům gratulujeme. A v páté Zuzana Rostoková z Vlachovic. Na poprvé už v pořádku je měl, že dostatkovala na třetí rázné Klára Mišičková, která je značně všechná a to je pozivní. 57, to bylo. Představí Zuzana Rosypalová, Zítkovi. Dobrý. Pojď. A uvidíš, co to udělá. Jo. Kurs 180. Jo. A třetí pokus 172. Jaj, jo. Chci se podívat na Zuzanu Rostipalovou. Do pokusu. Drž pěkně. A to je Zuzana Rostipalová. Rostipalová.
Jo. No, ten prvně jmenovaný Radek Rok ze dvora. Zdečka 174, pokus o venkovní osobní rekord. Uvidíme, jak se tam dneska popasuje. Ty vole, to je. Běh Zuzaně Rusipalové. A v diskuse teď Hoňavka zlepšil na 47,86. Vyška 176, pokud o dvě osobní rekord. Jo! 178 po druhé. Jo. 179. Třetí pokus. Adam Chromček. Jo. Jo, ale jo. 174, dvě závodnice v soutěži. Boj o mistrovský titul. Jaj! Pojď, pojď. Jaj! A bylo to Zuzana Rupšik. Místě České republiky na druhém místě Tereza Čapková. No. Na mistrovství České republiky žádné prostě a její osobní rekord je 176 cm. Silnou silou proudí, že co krásné bylo, všechno se hroutí. Už jsem v cíli, přitom chci na start zpátky, ze všedních dnů přes noc udělat pátky a být zase cestou, po které stoupám.